Podřipsko. Obzor jasný leží přede mnou, každý bod já poznám v jeho cípu. Stráží toho kraje tajemnou vrch je známý, v ochraně jsme řípu. V ochraně řípu je i město Kralupy nad Vltavou, vzdálené necelých 15 kilometrů od této hory. Kralupy jsou součástí Podřipska, s kterým sdíleli své osudy. Ze všech vyvýšenin v okolí Kralup se nám vrací pohled na horu Říp, který svou monumentalitou vytváří nezapomenutelný pohled. Kralupy rozděluje, podobně jako blízkou Prahu, řeka Vltava na dvě části. Rozdělené město spojuje od roku 1928 krásný most Tomáše Garrigua Masaryka. A od roku 1995 i tato elegantní železobetonová lávka pro pěší. Mezi oběma městskými částmi je stále čilý provoz. Most spojuje místní části Kralup. Moderní železnice spojuje město s celým světem. Interiér již 5. kralupského nádraží reprezentuje důstojně město Kralupy nad Vltavou. Kromě silniční a železniční sítě má město i spojení vodní po řece. Vltava je další dopravní cestou, slouží ale i pro rekreaci. V Kralupech se můžeme ubytovat v moderním hotelu Sport. V bezprostřední blízkosti hotelu je městský úřad. Zde se řeší problémy Kralup, tohoto nesourodého města, kde se prolíná staré s novým. Nízké rodinné domky a činžovní domy z minulých let se krčí ve stínu mnohapatrových domů panelových. Kralupy mají 5 městských částí. Toto je Lobeč, původně stará osada Kralup. Další kralupskou částí je Lobeček na pravé straně Vltavy. Jeho stavební i demografický rozvoj podnítila stavba chemického závodu Kaučuk. Velký průmyslový závod Kaučuk, dnes Syntos, který je v provozu od roku 1958, byl rozšířen o rafinerii pro zpracování ropy. Mamutí chemický komplex hraje dominantní úlohu v životě města. V širokém údolí mezi dvěma náhorními rovinami leží Mikovice, připojené ke Kralupům na začátku 20. století. A sousední Mynice, připojené k městu v roce 1962. Zde se nachází nejstarší kralupská stavba, kostel svatého Jakuba Staršího z roku 1452. Zde měli ke konci 19. století svatbu rodiče básníka Jaroslava Seiferta. Zámečník Antonín Seifert si bral Marii Borutovou z Kralup. V roce 1901 se jim narodil syn Jaroslav. Nositel Nobelovy ceny za literaturu Jaroslav Seifert jezdil do Kralup celý život, aby zde nakonec na kralupském hřbitově ve společném hrobu svých rodičů spočinul. Jeho jméno je i na desce čestných občanů města Kralup na hřbitovní zdi. Poslední městskou částí Kralup je obec Zeměchy. Je oázou klidu, neboť zde končí silnice a žádná vozidla obcí neprojíždějí. Vraťme se do centra města. Pěší zóna od nádraží nás dovede až na malé náměstí. Za ním se vypíná nejvyšší kralupská stavba, kostel Nanebevzetí Panny Marie a svatého Václava, postavený v novogotickém slohu. Za kostelem je cenná plastika Šalounova žáka profesora Straky Raněný na památku padlých.
Na jižní stěně kostela je pamětní deska obětí náletu na Kralupy. Kralupy byly po leteckém bombardování 22. března 1945 nejvíce poškozeným českým městem. Kromě průmyslových závodů byly zasaženy i obytné čtvrti. O minulosti Kralupska nám více poví Městské muzeum. Jsou zde oddělení archeologická, etnografická a najdeme zde i pamětní síň Jaroslava Seiferta. Obrazová galerie malíře Jiřího Karse nám připomene tohoto kralupského rodáka. Na jeho rodném domě v Žižkově ulici je umístěna pamětní deska. Nedaleko odtud žil a zemřel žák Dobrovského, přítel Jungmanův, Hankův, vlastenec a pedagog Jan Křtitel Jodl Kralupský. V tomto domě na Palackého náměstí byl majitelem drogerie účetní šikovatel Jan Vaněk. Byl přítelem Jaroslava Haška, který ho zvěčnil v knize Osudy dobrého vojáka Švejka. Podívejme se ale na současné Kralupy. Centrem kralupského kulturního dění je kulturní a společenské středisko Vltava. Je zde divadelní sál a moderně vybavené kino. Sportovní vyžití umožňuje moderní sportovní hala, plavecký bazén s posilovnou, letní koupaliště, tenisové kurty či krytý zimní stadion. Cyklistům zaručují pohodlnou a bezpečnou jízdu cyklistické stezky. Pro ty, kteří již nemyslí na sport, ale na důstojné stáří v hezkém prostředí, byl otevřen v roce 1995 moderní penzion pro seniory. V únoru 2006 byl pak otevřen v těsném sousedství dům s pečovatelskou službou. Kralupy mají hezké okolí a v blízkosti města je řada pozoruhodných míst, které stojí za to navštívit. Cesta podle Vltavy, označená jako Dvořákova stezka, nás dovede až do rodiště Antonína Dvořáka, Nela Hozevsi. Jeho socha zde byla vztyčena v roce 1991 při oslavách 150. výročí jeho narození. Národní dům slavného skladatele byla v roce 1913 umístěna pamětní deska. Uvnitř domku je muzeum Antonína Dvořáka. Již jako osmiletý hrál malý Antonín v nelahozevském kostelíku svatého Ondřeje. Za návštěvu stojí i krásný renesanční zámek v Nelahozevsi. S jeho stavbou bylo započato v 16. století Florianem Grispekem z Grispachu. Jeho znak se zachoval na vchodu s kamenným architrávem. V době pobělohorské přešel zámek do vlastnictví českého rodu Lobkoviců. Vnější strana zámku zaujme svými sgrafity a nárožními rizality. Část zámku je přístupná veřejnosti. Můžeme si prohlédnout rytířský sál či obrazovou galerii. Nedaleko odtud na pravé straně Vltavy je známý zámek ve Veltrusích. Půvabný barokní zámek z prvky rokoka byl postaven na začátku 18. století hrabětem Václavem Antonínem Chodkem. Součástí veltruského zámku je krásný anglický park. Ten lákal do Veltrus mnohé české umělce, malíře, spisovatele a básníky. Pro potěšení šlechty dal majitel panství v parku postavit řadu klasicistních a antikizujících pavilonů. Romantiku zřícenin starých hradů a zámků nám připomenou blízké Chvatěruby. Původně hrad, později zámek se zřítil v roce 1817. Toto místo učarovalo Karlu Hynku Máchovi. Připomíná to pamětní deska na původní baště. Na chvatěrubské faře býval častým hostem básník Jaroslav Vrchlický.
napsal zde řadu básní ze sbírky Z hlubin. Také spisovatel Václav Beneš Třebíský trávil mnoho času na chvatě Rubské faře. Připomíná to pamětní deska. Nejstarší památkou z okolí Kralup je ale kostel svatého Petra a Pavla na Budči. Kamenná rotunda z konce 9. století je nejstarší zachovalou kamennou stavbou v Čechách. Po určitou dobu žil na Budči i svatý Václav. V 10. století byl na Budči vybudován další kostel zasvěcený Panně Marii. Zachovaly se zde jeho základy. V 10. století přemyslovské centrum Budeč ještě vzkvétalo a nedaleko odtud již asi vznikala obec Kralupy. Ale teprve v roce 1902 jmenoval císař František Josef I. Kralupy městem. Císař potvrdil tento městský znak, propůjčený Kralupům již v roce 1884. Nově jmenované město mělo 6 000 obyvatel. Dnes po 100 letech mají Kralupy 18 000 obyvatel a jsou moderním průmyslovým městem a železničním i dopravním uzlem. Kralupy nad Vltavou, město teprve stoleté, které vstalo z popele ran válečných, se dále rozvíjí na prahu 3. tisíciletí.